A ty jsi byl s dětma na hřišti? Jo. A tam se ti líbilo? Jo. A ty tam chodíš rád? Jo. A ty jsi tam zase honil nějakou holčičku? Jo. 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 Ona si moc nechtěla hrát, viď? Jo. A čekáme na taťku? Jo. Přijede Citroenem? Jo. A řekni Opel. Opel. A řekni Suzuki. Co jazdí? A řekni táta. Táta. Je? Je. Nejlepší. Co jazdí? A vykouš? Je? Je. Velký? Je. Kluk. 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 A jsi hodnej? Jo. Je tak. Vicky. Vicky je hodnej? Jo. Jo. Občas, viď? Jo. Vicky. A jsi rád venku? Jo. Čiu. Jo. Tátin. Čiu. Přijede Citroenem, jo? Tam je taky Citroen, viď? No, modrej.